to pouštěj. Už se to značit, no. Už jdeš. Video, aby pustila, povídám. Angie je jako naše české primky. Krásně na čas. Já vám přeji úžasnou sobotu, krásný víkend a dovoluji si už udělat živý vysílání v tuto dobu, to znamená máme 13.28 a budu věnovat vůbec tento stream našemu českému showbiznisu, respektive českému Slavíku. Už to zase, já se aspoň naučím mluvit, přátelé. Máme listopad. A listopad je právě měsíc, kdy se na televizních obrazovkách ukáže Zlatý Slavík, ale tato anketa vlastně už frčí měsíc před a vy můžete posílat své hlasy svému oblíbenému zpěvákovi, zpěvačce, skupině, různým skokanům, předskakonům, různým novým tvářím a tak dále. Já jsem vlastně toto téma si zvolila proto, že nemám moc fanoušků. Já nevím, jestli jich je 100, 200, já to nepočítám. Nicméně jste mě hrozně potěšili, protože z těch málo fanoušků, co mám, tak mně přišlo asi pět úžasných, krásných SMSek. Samozřejmě byly to vlídné SMSky, byly srdečné ty SMSky. A těchto pět lidí, kteří opravdu patří asi mezi moje nejlepší fanoušky, všichni se prostě shodli, jako kdyby to o sebe obsali, nebo jako kdyby se na mě domluvili, a napsali mi, že mi poslali hlas do českého Slavíka. Já bych chtěla předem hrozně těmto pěti lidem poděkovat, nebudu je zatím jmenovat. A jednak mě to hrozně potěšilo a druhák jsem si uvědomila, že mě ještě pořád někdo hodnotí jako zpěvačku, protože zpěvačka v první řadě by měla zpěvačka umět zpívat, což není můj případ. V druhé řadě by měla být zpěvačka sympatická, mít nějaký esprit, což opět není můj případ. A za třetí zpěvačka by měla být krásná. A to bohužel taky není můj případ. Proto mě strašně zaujalo a zaskočilo, až mě to dojalo a myslela jsem si, jestli to není vtip nebo legrace, že jsem vlastně dostala pět hlasů do českého Slavíka. Já jsem si dovolila dneska ráno udělat takový sestřih fotografií a vlastně výsledků z roku 2017, kdy jsem byla v českém Slavíku 27. Ano, nebudete tomu věřit. Tady jsou takové různé, tomu se neříká podvody, tomu se říkají záhady, náhody. Jak je možné, že mě nepouští, nehrají česká rádia? Jak je možné, že jsem nebyla v životě v české televizi, pokud se nejedná o kauzy nebo o nějaké politické rýpání na moji osobu? Tak jak je možné, že jsem v roce 2017 byla 29. v českém Slavíku? Říkám si, jsou to náhody, protože když jsme se vrátili, nebo respektive když jsme s Míšou letěli na Kapverdy před měsícem, tak jsme údajně potkali amerického, respektive francouzsko-belgického herce Jean-Claude Van Damme. A já si říkám, při mé smůle, při mém štěstí, proč já, kuchařka z Náchoda, bych měla se setkat s tímto člověkem. A teď tady vlastně nastala kontroverzní debata o tom, jestli to byl Jean-Claude, jestli to nebyl Jean-Claude Van Damme, protože má mít na hlavě bouly a má mít svaly a tak dále. To je úplně jedno, k tomu už jsem se vlastně vyjádřila a ty názory vaše jsem samozřejmě vyslechla, přečetla jsem si je. Nicméně nikdo tam se mnou nebyl, byl tam akorát Míša a nechte mi tu radost a žít v tom, že to byl Jean-Claude Van Damme, který tady samozřejmě 7. listopadu nebo kdy má být a
nebo 17. listopadu, to je takové výborné datum. Bohužel, ahoj Livi, čau, paraple, čau, čau, čau. Nechci na tebe práskat, že mi posíláš hlasy do Slavíka, protože by ses mohla objevit na černé listině lidí, kteří se vlastně zde nehodí našemu systému, takže opovaž se, jestli jsi to byla ty, tak měla bych ti prostě, správně bych ti měla říci z morálního hlediska, že bys to měla rychle změnit a dát hlas třeba, já nevím, Pištu Hufnáglovi. Jo. Ta paní, co tady za mnou zpívá, toho si nevšímejte, to je jedna taková moje oblíbená zpěvačka. Pouštím si ji, protože nedostala tady prostor z toho důvodu, že neumí zpívat, nemá esprit a hlavně není hezká. Takže, ale já ji mám ráda, protože někdo si pouští na YouTubeku Elvise Presleyho, někdo si pouští kapelu Slepá drátěnka a já si pouštím tady tuto ženu, která sice zpívat neumí, ale mně se líbí. Proč ne? Na to mám nárok, že? Na to mám právo. Já se podívám, co mi tady píšete, protože vidím, že... Co? To píšu já. Já tady vidím paraple. Ahoj, Libi. Žádná změna, na černý listině jsem už dávno. No, měla by si dávat pozor, protože ten, kdo se se mnou paktuje, může přijít o práci a může přijít i o prk. Nicméně, já jsem jenom chtěla říci, že tato anketa by měla být, protože vím, že Karel Gott, to je jeden úžasný zpěvák, toho určitě bude hodně lidí z vás znát. Úžasný zpěvák a ten těch Slavíků měl na svém kontě vela, vela, vela. A on měl na Bertramce takovou halu, vlastně halu pro hosty, kde ty Slavíky měl takhle hezky vystavený jako špagety vedle sebe. A jednoho dne tam Láďa Štajdl přišel na oběd a divil se, kde, kam zmizeli, kam ulítli jeho Slavíčci. Samozřejmě jeho Slavíky tam vystřídali hračky a nějaké chůvičky a nějaké, já nevím, lahve od Cunaru a tak. Takže je měl určitě dobře schované, ale nebyli tam, kde měli být, takže to Láďu troška našňuplo, ale to je zase úplně jiná kapitola. Nebyla jsem u toho, nejsem kompetentní, abych to nějakým způsobem hodnotila, ale chci vám jenom říct, co nám říkal Láďa Štajdl a dokonce mě to potvrdila i jedna hodně blízká osoba od Karla Gotta, pokrevní, až bych řekla, že to může zavánět tím, že je to dcera, nebo nevím. Toho českého Slavíka jsem si myslela, že Karel Gott dostal za to, že krásně zpívá, že má ten esprit, že je to noblesní zpěvák, že vlastně to Gott od Pána Boha, to příjmení, že mu naprosto patří. A myslela jsem si, že kdo dostane českého Slavíka, tak je to taková jako ikona opravdu toho, že něco ten člověk prostě umí a že je to vlastně už takový šperk českého showbiznisu. Já naštěstí bohužel už do této doby nepatřím a už jsem hodně stará žena, něco pamatuji, takže musím říct, že nerozumím dnešní době, nerozumím dnešní mládeži, nerozumím dnešnímu umění. Nicméně, když se podíváme, nebo pustíme si třeba rádio Blaník, to je moje nejoblíbenější rádio české, a tam se opravdu hraje hezky česky, jak to tam říká ta moderátorka, nebo co to namluvila ta žena, tu reklamu nebo ten jingle na to. A Rádio Blaník, hrajeme hezky česky, ano. Nicméně poslední dobou tam slyším vlastně zvučná jména, která jsou v českém showbiznisu prý hodně veliká, vyprodávají sportovní haly,
vyprodávají O2 arény, jsou to prostě králové našich festivalů a tak. Párkrát mi to nedalo a s manželem, když jsme ještě byli na chatě, tak jsme měli na to čas, tak jsme si vždycky vygooglili, protože já českou scénu už dávno neposlouchám. Já jsem se zasekla na těch 90. letech a já jsem takovej ten nevkusnej staro člověk, který poslouchá takový ty plepsy, strašný plepsy, jako byla paní Špinarová, jako je paní Rotrová a paní Zagorová. To jsou vlastně plepsy pro naší mládež. Jako jo, já to neříkám, jako, ale pro naší mládež a pro naší novou generaci jsou vlastně toto plepsy. A já tyto plepsy poslouchám, protože třeba paní Špinarová, když ji slyším kdekoliv, kdykoliv, tak se mi vždycky začnou kroutit nohavice u kalhot. To znamená, že mám takovou husí kůži, že mě nadzvedává rukávy i ty nohavice. Takže já už jsem takový ten opravdu nemoderní starý železo, které vlastně má rádo muziku, která má pro mě srdce, která má texty, má to nějakou myšlenku a hlavně mě to musí vždycky pohladit. Čili já mám ráda, když je v muzice melodie. Melodie se skládá z not. A já mám ráda, když opravdu ta píseň má nějakou formu a to, co se vlastně hraje dneska, to, co se vlastně nabízí nebo našemu mladému uchu dneska, tak je to tak, že vlastně tady Angie si třeba přinese dvě pokličky z kuchyně, začne dělat zin, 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 do toho bude zpívat Žižková, Žižková, jak se vůbec máš, a bude k tomu třeba, já nevím, prdět do rytmu a bude to mít nějakou sledovanost na Facebooku, tak si myslím, že se do českého slavíka, kde připomínám, že největší ikonou byl vždycky Karel Gott, objeví určitě. A mě právě zaujalo, že jsem našla v jednom článku, že se v roce 2017 uchytila i facebooková zpěvačka s facebookovým videoklipem Olivie Žižková. Teďka mi to troška zaráží, protože já, třeba budete se divit, ale Karla Gotta jsem poslouchala celý život na LP, na vinylových deskách. Pro ty mladí, co neví, tak to jsou takové desky, nenosí se na tom ani talíře, ani se na tom nenosí žádný FET. Prostě to jsou vinylové desky, které si dávají na gramofon. Pro ty, co neví, co je gramofon, tak ta deska se tam vlastně točí. Takhle tam přistane krásně jehla, začne to lupat a deska hraje. A poslední dobou, nebo v poslední době už gramofon nemám. Takže když jsem chtěla slyšet duet Karla Gotta a jeho dcery Charlotte, tak jsem si to musela pustit na YouTube přes Facebook. Protože právě někdo, zdravím všechny, ahoj Verčo, protože právě někdo z vás mi poslal odkaz, že už ta písnička je na světě a já jsem si ji pustila přes Facebook. To znamená, že Olivie Žižková byla 29. s facebookovým videoklipem, když tak MG, nevím, jestli vám poradí, jak ten odkaz, já jsem to dala dneska na svůj Facebook jako status, kde jsem k tomu napsala krátký článek a jsou tam vlastně screenshoty toho, jak se psalo o tom, proč Žižková byla 29. v českém slavíku. Je tam vlastně samozřejmě i to pořadí. Můžete si to samozřejmě dohledat. Angie vám klidně pošle odkaz Český slavík, hodnocení Český slavík 2017 a tam si můžete dát hodnocení do kategorie zpěvačky a tam opravdu uvidíte, že si někdo dovolil mě dát na 29. místo a za mnou samozřejmě byly hvězdy, které opravdu září po celé České republice a hrozně mě mrzí, že já jsem jim do toho nějakým způsobem vlezla. Ještě mě pobavilo, že v tom článku se píše, že jsem to určitě dostala za písničku Já volím SPD.
Já si osobně myslím, že můj největší hit, bohužel nešťastný hit, ale po včerejšku vím, že pořád aktuální, protože Péťa Redlová, nebo Redová a Angie, všichni mě neustále říkají, že tento videoklip je pořád aktuální, je písnička Evropo dýchej. Vy samozřejmě můžete vidět pouze na Uložto, Angie vám pošle odkaz. A kdyby vám ta paní za mnou vadila, tak já ji vypnu. To mám jenom takový, ono se tomu říká, taková jako jenom taková jako mlha. Jo, aby tady nebylo úplně ticho, bavíme se o českém slavíku, který se vlastně skládá z hudby a já jsem si tuhletu ženu našla, někde prostě se mi vytáhla a mě se docela jako líbí. Sorry, mě se líbí. Je to prostě zajímavé, je to hodně zajímavé, ale že by mě někdo dával hlasy za písničku Já volím SPD, tomu se mi úplně nechce věřit, protože tam by měl být hlavní slavík Jan Žižka. To byl můj manžel, bubeník, tady zde ho připomínám, to je on. A ten tu písničku vlastně napsal, on ji zarepoval, to znamená, že on tam zarepoval program SPD, který vlastně namluvil v rytmu, to znamená, se tomu říká hip-hop, takovej hip-hop. Rap, hip-hop, rap, ano, NG, děkuju, takže to zarepoval, zarepoval. A já jsem tam do toho jenom naspívala nějakou melodii. A českého slavíka jsem kvůli tyto písničce dostala já. Takže ještě jednou říkám, chápu, že ikona nebo že správná zpěvačka nebo zpěvák by měl umět zpívat, měl by mít esprit a měl by dobře vypadat. Chápu, že ani jeden z těchto aspektů nemám, ale přesto si nemyslím, že by tato písnička se stala nějakým hitem internetu, neboť pár měsíců předtím vznikla písnička Evropo dýchej a aby se nemusela připomínat, tak tam napsal nějaký pisálek, že to bude očividně kvůli této písničce. To znamená, že vlastně lidé moji tvorbu neznají, ani nemůžou, protože žádnou nedělám. Nedělám vlastně nic, jsem pouze kuchařka z náchoda, za což samozřejmě se nestydím, protože jíst musíme. Gastronomie je strašně důležité téma, protože v této republice ty naše potraviny, co si budeme povídat, takže já si myslím, že můžu zachránit hodně nemocných lidí, kteří se vlastně léčí se střevními problémy a tak dále, taky můžu zachránit tím, že jim budu dobře v náchodě vyvářet, což samozřejmě dělám. Zaráží mě to, že jsou tady lidé, nebo respektive zpěváci, které hrají rádia, které jsou v rádiích, jsou v televizích, mají vlastně za sebou podporu, teď nevíme, jakou podporu, protože vlastně tady existuje taková soutěž, která už se tady vlastně leta opakuje, protože je to převzato z Ameriky a ta soutěž se jmenuje Česko hledá superstar, viděla jsem i Slovensko hledá superstar a tak dále. A já jsem si myslela, že tato soutěž je o zpěvu také. Nebo alespoň o sympatii. Nicméně je úplně jednoznačné, že tato soutěž je spíš o tom, kdo má jaký příběh. Když tak poprosím Angie, aby připomněla Superzdar, moji nejoblíbenější nebo moji nejtěžší hereckou scénu, na které jsme dělali skoro celý rok. Tam musím poděkovat hlavně Angie, ta se vlastně o to postarala, abych vlastně vysvětlila posluchačům nebo svým fanouškům nebo lidem, kteří rozumí, mají něco s muzikou, o čem tato soutěž je. Je to prostě o tom, že televize má zadarmo pořad a je to vlastně postavené úplně na tom, to je blbé, to se bude líbit, takže říkám, nemusíš umět nic, stačí, když máš příběh
a nebo stačí, když jsi homosexuál, nebo prostě musíš být něčím zajímavý. Takže vlastně zpěv, dneska se zpěv tady absolutně ničím nehodnotí. Já třeba pořád tady tímto, touto starodávnou soškou, která už je opravdu provařená, která už je opravdu legrační a patří do babičiny krabičky, protože to je vlastně pohár, přátelé. Tady se můžete podívat. Je to vlastně Králka Ruzo Show 2001. A ta soutěž byla trošku o něčem jiném, protože tam nikdo z režie, ani z produkce, ani z lidí nehodnotil zpěv, ale při této soutěži pěvecké, kde byli opravdu, opravdu skvělí zpěváci, úplně všech si vážím do dneška a jsem hrozně ráda, jsem měla tu čest se do této soutěže pěvecké dostat, i když je to už dědeček automobil, říkám to, už je pro vás těžké retro, to je, kdybych tady začala vyprávět o bakalářích, které vlastně uváděl pan Menšík. Není to tak, nebo jako kdybychom se bavili o bratislavské liře, to je všechno retro, je to všechno pryč, ale pro mě je to takové jako vzácné v tom, že jsem vlastně obdržela, teda od něho předával Brousek, Čulda, Otakar Brousek mladší, ale rozhodlo se, aby ho dostala mimo ještě jiných cen výherních, vlastně Helena Vondráčková, Petr Janda a Bára Basiková, takže plebs, protože kdyby ti lidé trošku té muzice rozuměli a kdyby opravdu byli na úrovni, rozuměli muzice, tak by to určitě nedali mě. Takže buď to měli špatný den, nebo se spletli, a nebo zrovna, nebo je možná něco štíplo. Nevím, ale dali mi to prostě, nikdo mi to neodpáře, a i když se tím pořád oháním, tak jenom upozorňuji, to ne, že bych se oháněla tím, že jsem byla královnou Caruso Show 2001, to už je opravdu těžký retro. Ale že tato soutěž opravdu byla na můj vkus na úrovni, ti lidé tam opravdu zpívali, že ta porota to musela mít strašně těžké, a jelikož jsem ještě nebyla Žižková, tak tam nebyla potřeba řešit nějaké pozadí, jestli můj manžel někomu přebral někoho nebo ne, ale byla jsem tam ještě za Olgu Fouskovou a vlastně jsem tam nebyla ještě na té černé listině těch průšvihářek a těch skandalistek, protože, jak jste si jistě všimli, tak jsem plnila několik let i do dneška bulvární plátky vlastně skandálů, které tady neměly obdoby, a hlavně, když se o mě zmiňovali, tak pane bože, nenapsat, kdo jsem, to znamená buď Olivie Žižková, divím se, že nenapsali kuchařka z Náchoda, protože ta práce mě velmi baví a vždycky jsem si kuchařkou strašně přála být, takže vůbec jako se divím, že mě za nějakou písničku, která tady omylem obletěla půlku Evropy, stala se virální, někoho praštila do brňavky, asi zřejmě, když mě chtěli vlastně zavřít. A do dneška jsem vlastně vyvrhel a nesmím být obsazovaná. Ale neberte to, že fňukám, že si stěžuju. Já jsem naprosto v pohodě, protože když se podíváte, jak jsem opálená, tak vlastně díky Míšovi, který mě vyváží do světa, abych se lépe vzdělala a mohla vám dělat recenze vlastně ze světa, jak to v mých očích vypadá. To znamená, poprosím Angie, aby vám dala odkaz na můj nový channel Recenze na všechno, abyste mi dali odběr, abyste viděli, že dělám taky jiné věci, protože i když mě to vaření strašně baví, hrozně ráda jezdím vařit do kuchyně, do Náchoda, jednak fantastický plat, a druhák jsem od pohledu kuchařka. Takže přesto jsem se ještě musela najít v tom, že tu kameru mám prostě ráda, a tak jsem se rozhodla, že budu dělat recenze na všechno, a když myslím na všechno,
tak vlastně dělám na restaurace, na nemocnice, na různé lidi a na různé instituce. Ale recenze na naši politiku tam asi snad ani dělat nemusím, protože tam je to, přátelé, všechno ve vás. Mě už nebaví chodit a vlastně vám některým chránit prdel. Protože nejradši bych vás do ní nakopala, protože vy si tady stěžujete, mě si stěžujete, jak ta doba je tady špatná, jak se všechno zdražuje, jak si budeme platit léky, jak si budeme platit návštěvy u lékaře, ale neděláte pro to vůbec nic. Umíte jenom kritizovat, ba naopak jste ještě schopni, říkám konkrétně, nepromlouvám k těm, co mě máte rádi, ale k těm kritikům, kteří vlastně neskutečně do všeho šijou, rejpou a neudělají pro to nic a pak mají potřebu mi napsat, že jsem na té demonstraci stála moc vpravo, moc vlevo, že jsem měla mít na sobě vlajku a že jsem měla mít jiný mikrofon a jinou techniku. Já si myslím, že si to český národ nezaslouží. Já si myslím, že český národ si zaslouží, aby dostával ty potraviny, které kupuje nejlépe s žabkou, přátelé. Opravdu takový banán, čokoláda, cokoliv uvidíte, bude na tom žabička, tak to je pro vás. To vám posílá Bill Gates a je to strašně dobré. Ale my jsme teď od toho Slavíka odletěli troška. Já se podívám, co mě píšete. Jiří Kovis, krásný, pěkný sluneční den, přeji vše. Jirko Kovis, já taky ani nevím, jestli je slunečný, protože já jsem tady zaterasená a zabarikádovaná různými roletami, žaluziemi, aby právě to světlo, když vysílám takhle přes den, tak aby to světlo trošku vypadalo. Takže já si dělám sluníčko tady a i já sama jsem sluníčko, protože chápu, že jsem sice sluníčko, ale pro tu druhou partu jsem spíše takový parazit. A jak se té Žižkové zbavit? No, uděláme to tak, že cokoliv udělá, tak o ní hlavně nebudeme psát. A když už, tak budeme psát manželka antivakcera. Antivaxera. Vakcína, vakcera. Antivakcína. Anti mého manžela Jana Žižky. Nedej bože, já bych právě proto hrozně chtěla ještě jednou si udělat reklamu a poděkovat jednomu plátku nemenovanému, s kterým jsme se soudili. A ihle, nevím, jestli to byl nějaký dárek k MDŽ, ale tuhle o mě napsali, že jsem někde byla fotit nějaký projekt na Kaperdech a napsali tam zpěvačka. Takže já jim za to strašně děkuju, chtěla bych jenom opravit, píšte prosím kuchařka z Náchoda. Já se zpěvem absolutně nemám nic společného. Pravdou je, že jsem zbalila bubeníka Jana Žižku a to jenom proto, že byl slavný a bohatý a pravdou je, že jsme si v muzice absolutně nerozuměli, ale nějak jsme to těch 21 let spolu přetrpěli a on potom si to vlastně díky mě hodil, zrovna jako Jirka Krytinář. A já bych chtěla znova záměrně v tomto slavíkovském, v tomto úžasném tématu zmínit Jirku Krytináře, protože mi nedáte spát. A po několikátý jsem řekla, že to připravuju, že budu věnovat celý svůj stream, budu vlastně věnovat Jirkovi Krytinářovi, potřebuju, ale ještě, aby mě NG připravila materiály nějaké, to znamená, aby mě postavovala fotky, pořád nemůžu najít tu reportáž VIP zprávy z roku 2012, já jsem řekla 13, tuším, že to bude 12, kde Jirka Pomeje ještě uváděl vlastně VIP zprávy a tam jsme s Jirkou Krytinářem v jedné reportáži, kde on si strašně pochvaluje modelky a říká tam, jak je hrozně rád, že jsem vlastně ten kalendář, že jsem v něm byla taky a že vlastně mě bere jako úžasnou přítelkyni a že škoda, že mám Honzu a tak dále a tak dále. A tam potom nastal ten zlom, to už pak všichni znáte z médií, z nenažraných médií nebo z nenažraného bulváru, budeme to říkat tak, jak to je. Takže, tež máme krásně, tady je Verča Eden. Verčo, já to vím, i ty jsi jedna z těch mých faninek, která už
čeká netrpělivě na kalendář, na kterém už se pracuje. Míša dělá ve dne v noci, to znamená, že už by do 14 dnů mohl být na světě. Jenom si opravdu rozmyslete, kdo si kalendář objednáte, protože mám jednu takovou paní známou, už dneska známou, ale je to tajná známá. Ona mě vlastně odchytila na jedné demonstraci, myslím, že to byla ta předposlední, vyfotila se se mnou, zveřejnila to, měla velikánský problém v práci, měla velikánský problém mezi svými přáteli a nějakým způsobem se mi asi byla sympatická a i když musela tu fotku skrýt nebo ji musela prostě schovat nebo ji musela nevím co, tak si vlastně píšeme do dneška. Ona naprosto pochopila, proč jsem udělala písničku Evropo dýchej, naprosto si myslela, že žije v demokratickém státě, kde vlastně jsme si v 89. vycinkali demokracii a kapitalismus a teď ho tady máme. Sami víme, jak to tady vypadá. Nechci nikomu říkat, protože nechci dělat špatné emoce, bavíme se tady o muzice a o ptáčcích, o slavíčkách, tak nikomu nechci říkat, co nás čeká po novém roce, ale kdo chce kam, pomozme mu tam. My jsme to s váma mysleli dobře. Několikrát jsme vás vyzývali, abyste na ten Václavák přišli a samozřejmě odbory se nakonec nikdy nepřidali, takže to skončilo a jestli 17. listopadu někdy něco bude nebo něco chystáte, tak se mnou nepočítejte, protože na 95% budu, jestli v Dominikánské republice nebo jestli budu někde na Bali nebo nevím, kam mě pán Bůh nebo Míša odtáhne. Vůbec nevím, ale vždycky, když tady budou takovéhle akce, tak já se na vás budu dívat z pláže a budu tam raději podporovat, jako jsem teďka podpořila Afriku. Tím, že jsme tam byli, tak jsem neskutečně utrácela, respektive Míše utrácela. Chtěli jsme, aby měli co nejvíc peněz, aby si to užili oni, než abych podporovala nenažranou Evropu, prolezlou, prohnilou, odpornou Evropu. A s tím vlastně souvisí i tyto frašky a toto vymejvání mozku, včetně seriálu, včetně naší filmografie, která ještě donedávna pro mě byla úžasná. A nechci úplně se dotknout naší herecké tvorby a našich herců, protože opravdu uznávám, teď jsem měla tu možnost u mamky vidět jeden díl Zlaté labutě a musím říct, že to obsazení je fantastické, že je tam spousta úžasných, nových, krásných herců, ale bohužel jsou vypatlaní a ti, co nejsou vypatlaní a hrají tam, tak musí vlastně souhlasit s tím režimem, s tou diktaturou, která tady vlastně je, jinak by si v tom seriálu nezahráli. Takže pokud jsem se někoho dotkla z naší filmografie a pak, když jsem se dotkla někoho, jako je Petr Čtvrtníček, Milan Steinber, což jsou vlastně lidi, se kterými jsem měla tu čest spolupracovat, znám je osobně, tak opravdu po umělecké stránce lidsky, když ještě tady nebyla taková válna, když to ještě tady nebylo vlastně rozpůlené, tak musím říct, že na ně vzpomínám strašně ráda, ale když je pak vidím na tom billboardu, včetně paní Holubové, jak vlastně zobou z ruky Bartoškové a tak dále naší elitě a jdou vlastně s tím systémem. A teď vidím, jak jsou šťastní, že díky tomu hrají, protože kdyby řekli, že nesouhlasí, jako jsem se někdy dočetla, že paní Obermajerová naštěstí už je ve věku, ale měla veliké problémy, jenom protože řekla někdy nějaký svůj názor, takže aby vlastně mohla dotočit seriál, teď nevím, jestli jde o ulici nebo o co jde, tak musela obrátit, otočit kabát a musela vlastně jít s nimi, s tímto gengem, protože jinak by si nezahrála. A tento případ vlastně byl i můj, takže tam opravdu stačilo, jak mě to říká spousta lidí, nesrat se do politiky, přitom já si myslím, že politika se týká i umělců. Já nevím, co to pořád je, že umělec by se neměl cpát do politiky.
jak to souvisí s uměním, s hudbou, s texty, s tím, co vlastně umíte. Mně opravdu bylo líto, dneska už to chápu, toho pana režiséra, který mě opravdu vyhrabal a opravdu mě chtěl obsadit do celovečerní komedie, kde jsem si opravdu měla zahrát krásnou roli Lucky. A nechala jsem se fakt kvůli tomu vylepat a hrozně jsem se na to těšila. Scénář byl jak pro mě udělaný. Chápu, že typ jako jsem já, s pterodaktylým nosem, že to se tady jen tak nevidí, ale prostě dostal ze zhora prostě pivku, že Žižkovou ne. To samé, mohli jste teďka vidět vlastně konkurs na novou krev na Brandově, kde vlastně se jedná o partičku, kde jsem vlastně byla pozvaná a ti kluci se mnou hovořili úplně jinak při natáčení a pak to se stříhali tak, aby vlastně to vypadalo, že jsem nepostoupila, nicméně my jsme se tam dohodli, že nepůjdu dál, protože oni by z toho mohli mít, prostě to nešlo. Oni o tom nerozhodují, oni jsou tam pouze jenom herci a mají za úkol prostě najít někoho, ať už je zajímavý nebo není, ale někoho, kdo vlastně nebude vadit. Takže když jsem tehdy v Karlových Varech měla tu čest zaspívat si na jednom plese s Martou Kubišovou, bylo to vlastně rok 2002, a můj manžel ji tam doprovázel, tak jsme si povídali v šatně a ještě vůbec žádná politika, Evropa, vůbec nic takového. Vůbec nic takového ještě nebylo. Tak jsem jí tam říkala, do jaké míry ta její statečnost a ta hrdost, do jaké míry jí to vnitřně uspokojilo a jestli by to vrátilo, kdyby to šlo vrátit zpátky, jestli by opravdu šla s tou bandou těch hajzlů, anebo jestli toho prostě nelituje. Pro mě je to hrozně statečná žena, takže ten, kdo u mě psal, že jsem Johanka z Arků, tak to absolutně nejsem, protože to byla právě Marta Kubišová. A nakonec se to všechno obrátilo a ona se vlastně na tu scénu vrátila, nicméně už v tom věku, kterém si určitě nepřála, když mohla být úplně nejvíc na vrcholu, tak vlastně byla zakázaná, byla zašitá a nakonec se vrátila. A já patřím mezi ty Vladimíry Brabce a mezi ty, kteří vlastně tu politiku odskákali jenom proto, že někde dostali nějakou roli, něco někde zahráli a vlastně byli nejenom politikou, ale našimi politiky, ale nebo respektive v minulé době, ale právě pranířovány našimi lidmi, naším společenstvím, protože Češi místo, aby se ho zastali, tak to samý paní Švorcová, žena za pultem, tak vlastně Vlasta Burian, kolaborant, prostě náš národ si nezaslouží opravdu nic dobrého, takže já už pro něj nehnu ani prstem, já jsem proto udělala, co jsem mohla. Jak vidíte, dostala jsem se, taky mám takovej nosík Jiříkovi, hele, podle nosa poznáš kosa. Já mám aspoň takový rypák, že mám výhodu, že můžu kouřit pod sprchou a ta cigareta se nečípne. Zdravím též Angie, zdraví Verča Eden. A chce to opravdu si dělat z toho už legraci, protože když vidím, jak ti lidé jsou nemocní, jak mladí lidé odcházejí, teďka opravdu se hodně modlím za Aničku Slováčkovou, protože znám velmi dobře její rodiče. Aničku teda osobně ne, ale modlím se za ní úplně neskutečně a myslím si, že tam má úplně jiné starosti, než řešit takovéhle žabomyší, i když vlastně jsou to podpásovky. Já tohle to beru od českého showbiznisu a vůbec jako podpásovku, protože tak krásně to začalo. Můj manžel se tím hodně trápil a vlastně Petr Janda, který mě nechal vyhrát právě díky němu. Měla jsem
tento krásný pohár jako vítězka v ruce od něho, načež mi potom vydal single Holka s mašlí a za pár let mu někdo řekl do sluchátka, Žižkovou ne, a musel mě nechat vyrazit z nějakého projektu. To je úplně jedno, chápu, že si nechtěl ublížit, já se na něho nezlobím, já si hrozně vážím Petra, jako, respektive jako kytaristu. Jsem hrozně ráda, že jsem měla tu čest strávit u něho týden na nahrávacím studiu, kdy jsme tam točili jednu americkou desku, a vůbec se na nikoho nezlobím. Dokonce nebudete mi to věřit, ale přeju naší hvězdě a ikoně Daře, ona je dneska Dara Rollins, ji moc neznáte pod Darinkou Rollinsovou, ale už podruhé vyprodala O2 arénu předevčírem, dokonce během 19 minut. Leoš Mareš s ní slavil, takže můžete vidět Daru v lednu na jejím obr americkém světovém koncertu. A i s touto zpěvačkou jsem měla tu čest si zaspívat. A já jí to přeju, protože přeji, bude ti přáno, dej, bude ti dáno. Ano, taková určitá křivda a lítost tam je. To ze mě určitě musíš cítit, ať jsi psycholog nebo ne. Ale prostě jsme jenom lidi a když někoho bolí ucho nebo zub, tak taky jde, podělí se o tom s lékařem a ten lékař se mu snaží pomoct. Nicméně já od vás nechci pomoct, vy mi pomáháte tím, že mě sledujete, že mi fandíte, že mi píšete někdy opravdu vtipné komentáře nebo i vtipné zprávy a že opravdu si mě vygooglíte, pustíte, takže že opravdu mi dáváte najevo, že víte, že tam něco za sebou mám, takže i kdybych teďka, nedej bože, kiksla z nějakého důvodu a můj syn nebo tady Angie by si třeba chtěli připomenout za pár let, kdo byl Olivie Žižková, tak pokud mě opět nesundají můj kanál z YouTube, jako už to udělali, tak se mě může připomenout. Jaroslava Šťastná. Tady sama vidíš, že mám pravdu. Když říkám, že není důležitý, co umíš, důležitý je, co se o tobě říká. Ano, Jaruško, já tě taky zdravím, ale jak říkal Karel Gott, o člověku se musí mluvit, největší průšvih, když se nemluví, ať dobrém nebo špatném. Tady jde spíš o to, že ta hierarchie, abych úplně nekřivděla těm, kteří tady tahají za ty nitky, tak samozřejmě vždycky to bylo je a bude, že respektive ženy, že jsou to prostě sokyně a že jsou schopné prostě udělat cokoliv, aby dostali roli do filmu nebo aby se dostali do muzikálu nebo do Národního divadla. Já jsem tímto nikdy netrpěla, protože jsem si říkala, něco umím, tak to budu dělat. Vlastně ani nic jiného neumím, tak jsem se proto narodila, tak to budu dělat. A myslím si, že dabovat, hrát ve filmech či seriálech a občas někde zaspívat si, myslím, že to není žádný hřích a že to vůbec není nic náročného, protože neřeknu, kdybych třeba chtěla být astronaut, nebo kdybych chtěla lítat raketou na měsíc, nebo kdybych třeba chtěla, já nevím, být v NASA a opravdu studovat a pitvat UFO v oblasti 51, tak chápu, že tam to může být náročné, ale když vlastně vidím, kdo tady zpívá a jak se k tomu dostane ta forma, že jsou prostě lidé, kteří opravdu mají to štěstí, že přijdou, prdnou si třeba do rytmu, anebo jenom povypráví, co mají rádi a proč jim zemřel tatínek nebo maminka a oni je vlastně pošlou dál. A potom vlastně jsou tady lidé, kteří dělají konkurzy do České filharmonie, do Národního divadla. Opravdu jsou to projekty, které jsou opravdu strašně těžké, dostat se třeba hrát první housle v České filharmonii a nebo vůbec. A tam vlastně to je taky, ono je to ve sportu, ono je to všude, ta závist. Tady je vlastně blbý to, že jak jsme malý stát, tak tě vlastně ta média přibouchají a i kdyby si měla nevím kolik fanoušků, tak tě prostě do té televize nepustí, protože třeba od roku 2004
do roku 2011 jsem byla na Slovensku jako doma a byla jsem tam hostem v televizi, ať už to byla snídaně znovu po našem, nebo Teleráno, nebo v celovečerních pořadech, a v České republice vlastně nikdy v životě mi ten prostor nedali, ať už to bylo něco proti mému manželovi, nebo protože skandál s Jirkou Krytinářem byl až v roce 13. Takže do té doby to jakž tak šlo, dokonce jsem se i občas objevila v nějakém seriálu či filmu. A teď vlastně, když přijdu na konkurs, tak to vypadá, že protože třeba, já nevím, dám příklad, hledají blondýnu, cca 40 až 50 let, potetovanou, s velkým chobotem, já nevím, co mám ještě typického, která má vytetováno na krku art. A já tam přijdu a oni ti řeknou, že je to hotová věc, že tě berou, že ti jenom pošlou smlouvu, a pak najednou se odmlčí a aniž by řekli nějaký důvod nebo cokoliv, tak třeba klidně i nereagují. A to si myslím, že je strašně sprostý přístup, právě protože si ti lidé neváží druhých. Neváží si prostě člověka. Takže já si myslím, že tohleto všechno není jenom můj problém, že to není jenom můj problém, ale pak nechápu, jak je možné, že jsem se v roce 17 objevila v českém slavíku na 29. místě a rok poté, nevím, co se stalo, ale tuším, že jsem byla 27. a to nejde dohledat. Ono úplně o to nejde, tady sama vidíš, to jsem četla, já jsem jenom chtěla komentáře, ano, taky mám takovej, jo, to mám, Verčo, já, že jsem tady viděla, asi někdo něco napsal, asi to smazal, anebo jsem to přehlédla. Nicméně jsem ráda, že ve 14.14 vás tady neuvěřitelných 22, takže to je úplně skvělé a prostě život je takový. Teďka jenom, aby jsme, ještě mám takový jeden škraloup na srdíčku, a to, že bych chtěla uvést na pravou míru ten můj status, kde se vlastně vyjadřuji o panu Soukupovi. O Jaromíru Soukupovi. Ne o Ondřejovi, nýbrž o Jaromírovi. Já tam píšu, že je arrogantní a že ho nejspíš pokousala nějaká žena. Prosím vás, berte to s rezervou, protože já se takto vyjadřuji. Jaromír Soukup bohužel patří mezi ty, kteří jdou kam vítr, tam pláž. To znamená, že on, když dělá rozhovor s panem Zemanem, tak si tam spolu notují, jsou to úžasní kamarádi. Pak se zase dočtete. A nebo se doslechnete, že pan Zeman není už takový, ale je makový. To samé bylo s Tomem Okamurou, to samé bylo se spousty známých osobností. On to tak troška mění. Když pominu, že mění manželky, ženy, to je jeho věc. Já si myslím, že tady není jediný, že prostě je to jenom chlap. Ale jenom, abyste věděli, kdo je Jaromír Soukup, přátelé. On je takový, že když jsem vlastně, já jsem s ním měla tu čest spolupracovat asi třikrát. Viděla jsem ho asi pětkrát v životě a vždycky to proběhlo tak, že ten člověk se mi nikdy nepodíval do očí. Nikdy. Teďka to beru jako já a žena. Já a žena. Jestli máte zkušenosti s Jaromírem Soukupem, někdy jste s ním spolupracovali, prosím, dámy, napište mi do komentáře, můžete klidně i tajně do chatu mi napsat, jestli mám pravdu, nebo jestli alespoň máte podobný zážitek. Ten člověk vlastně se nepodívá do očí, něco s vámi dělá, něco vám naslibuje, něco vám napovídá, a potom vlastně jdete před kameru a můžete se podívat na to video, které tam vlastně Angie dneska zveřejnila, když jsme se s Ortelem a s panem Hennigem vyjadřovali českému Slavíkovi, proč ho vlastně zrušili a jestli to náhodou není z politických důvodů a tak. Tak si mi tam tak jako by dobírá a kouká tam na mě tak jako, abych si nemyslela. Ale já si myslím, že mu musela ublížit žena,
kdyby ho měl kousnout pavouk, kdyby ho měla kousnout liška nebo vlk, nebo kdyby ho mělo kousnout, já nevím, pitbull, tak to pochopím, tam bude nějaká jizva. Ale tento člověk pro mě jako pro ženu na mě působí strašně, je to až legrační, jak malej kluk. Chová se jak malej kluk. Takže já jsem ho tam musela připomenout, jenom abyste věděli, proč tam o něm píšu, že je arrogantní, což samozřejmě je, na to má vlastně postavenou i svoji kariéru. On má takovej ten dar od Boha, že se tváří jako milionář, multimilionář a všichni mu to vlastně věří a to je to důležité pro umění. To znamená, proto mu ta televize tak dlouho frčela. Nicméně jsou tam exekuce, jsou tam obrovské dluhy a ten člověk prostě je opravdu křivej. On je lidsky opravdu, dávejte si na něho pozor. Je to můj vlastně názor. Já na to koukám jakoby jako Olivie Žižková, takže je to vlastně můj pohled na to a rozhodně neříkám, že to tak je. Třeba na něho máte úplně jiný názor, třeba vás dobře platí, třeba tu práci, co vám slíbí, vám dá a třeba vám nedává nebo nedělá sexuální návrhy. Nevím, jaký máte s ním zkušenosti. Já osobně si myslím, že tento člověk opravdu je úžasný herec, že by měl být herec, protože to, co spolu předvádíme na kamerách, když tam jsme v tom, když tam děláme ten pořád něco Jaromíra Soukupa, pak jsem s ním dělala nějaký pořád ještě, co se týkalo, teď nejme si, jestli právě té politiky, nebo dokonce si mě chtěl pozvat, když můj manžel zemřel, tak Jaromír Soukup je známý tím, že i když boxoval, tak je to fanda bubeníku, on snad i bubnuje amatérsky a obdivuje bubeníky, má prostě rád bicisty. A on vlastně věděl, že můj manžel je bubeník a když se to stalo mému manželovi, ano, to je on, ten bubeník, ten pán, to je on, to je můj manžel, to není pan Soukup. A on měl neskutečné dilema, jestli si mě pozve na Barrandov, když se to mému manželovi stalo a chtěl se mnou udělat rozhovor. Nevím, jestli se zase nějakým způsobem zapouzdřil a nějak se leknul, protože na mě jednoznačně poznal, že kouknu a vidím. Tam prostě moje rentgenové oči neudrží pozornost, když se kouká někam jinam, klepe se, chodí, tak ta dělá tuštičkou. Nevím, co má za problém, ale se ženami, nebo jestli s blondýnami, nebo jenom s Žižkovou má problém, nevím. Nicméně strašně trpí. Takže slečna Agáta na něho musela udělat neskutečně obrovský dojem, když s ní dokázal pár týdnů žít a splodit s ní dítě. Zajímal by mě její názor, jestli se liší můj názor, nebo jestli by mi dala za pravdu, že takový je. Nechci ho opravdu soudit, nechci ho urážet, jsem hrozně ráda, že jsem měla tu čest na Barrandově těch pár pořadů nebo pár těch sekvencí s ním udělat, ale opravdu tohle nebrat. A když si vlastně řeknete, že takoví lidé tohoto typu tady tahají za ty nitky a rozhodují, kdo kde bude účinkovat, tak potom vlastně nemusíte to studovat, nemusíte to umět a nemusíte to vlastně dělat naplno. Nemusíte to dělat naplno, protože tam stačí, když se budete z nějakého důvodu někomu hodit. Ať už je to sexuální cesta, nebo ať už je to prostě příbuzenstvo, nebo nějaká sympatie, nebo si prostě to zaplatíš, to je úplně jedno. Ještě jenom bych chtěla podotknout, že určitě jsem se vlastně nestala 27. ve Slavíku, proto, že bych natočila Evropu, ale myslím si, že je to proto, že před 3 lety, předtím, jsem měla svůj hit, jak ti říct, na country rádiu, kde jste si o ten hit psali, kde opravdu tuto písničku hráli ráno, přes den i večer. A stala jsem se vlastně vítězkou country rádia, teď nevím, jestli to byl rok 14, nechci kecat, ale opravdu jsem se tam umístila na prvním místě a písnička, jak ti říct, vyhrávala veškeré žebříčky a veškeré soutěže
A po písničku Evropo dýchej nám bylo sděleno, ať se nezlobíme, ale že písničku, jak ti říct, musí vlastně z toho playlistu vyřadit. Ano, je to tak. Takže je to, přátelé, takže posílejte, klidně mi posílejte hlas do Českého Slavíka, ale obávám se, aby to pro vás nebyly vyhozené peníze. Protože si stejně myslím, že je to zmanipulované a určitě si nemyslím, že je to prostě čisté, jako to víme o všech těchto reality show a tak dále. Kam vítr, tam plášť. Ano, paraple. Vůbec to neberte jako nějakou stížnost. Já jsem strašně vlastně už šťastná žena. Nešťastná, protože tím, že mě vlastně manžel odešel nahoru, tak tím jsem tak nějak přišla o všechno a potřebuji akorát žít nějakým způsobem a vím, že když budu těm lidem vykládat své pocity, své emoční pocity, své noce, kdy opravdu brečím a opravdu jsem schoulená do klubíčka, tak vím, že to spousta lidí potěší a že si těch antifanoušků vytvoříte ještě víc. Takže všichni dobře víme, že vlastně závist je skrytý obdiv. Mně se strašně líbí tato hláška, protože na tom opravdu něco je a dokonce jsem to někde měla v avataru nebo někde napsané u nějaké fotografie. Závist je skrytý obdiv. Závist je hrozná věc. Nicméně těm, co si teda myslí, nebo lidi si myslí, že to jsou dobří zpěváci, tak těm samozřejmě přeji všechno nejlepší, přeji jim hodně úspěchů dalších a opravdu v tom není nic, že by to bylo proti někomu něco. Pořád se tady jedná o systém, opravdu o systém, protože dříve, když si neudělal přehrávky, tak ses nechytl. Dříve ty bratislavské liry a ty různé soutěže nebo pořady zpívá celá rodina. Tam se opravdu vždycky jednalo o to, co kdo umí. A vůbec tam neexistovaly takové přesně tak nebrat. Ano, Verčo. Tam takovéhle podrazy neexistovaly, i když si myslím, že od jak živá i ve sportu a v umění, v divadle, v show businessu, ta mafie asi bude od jak živá. To ano. Ale to, co se vlastně děje teď, v této době, tak vlastně historie se opakuje, ale tam vlastně stačí, když tě nevezmou a dělají mrtvého brouka, ale tam je opravdu špatné, když tě ještě špiní před očima lidí, to znamená, že o tobě napíšou něco a ty máš spousty přátel v malých městech, na vesnicích, kde přijedeš a ti lidé jsou ovlivněni. Dělá to neskutečnou paseku ve vztazích, protože já mám pár takových přátel nebo kamarádek, které prostě žijí na vesnici a jejich příbuzní nebo sousedi nebo cokoliv říkají, jak se můžeš bavit s takovou, jak se s ní vůbec můžeš bavit, jak s ní můžeš jít na dovolenou, teď ty si nečetla, co udělala krytinářovi, ty si nečetla, že co, je to prostě neštěstí, takže ano, nedávat slavíky, neposílat, dělat, že nejseš, ale ne vlastně ještě psát lži a ještě ti ubližovat za to, že seš, jestli mi rozumíš. Takže já čím to vůbec naopak si ušetřete, to pade nebo kolik to stojí ten hlas, protože stejně, i kdybyste mě jich poslali 5000 těch hlasů, tak zapomeňte na to, že by mě někdo zavolal, že jsem nominovaná a že jsem se dostala do nějaké, já nevím, do nějakého úzkého kruhu nominovaných zpěvaček. Určitě by to udělali tak, že by mi nikdo nedal vědět, protože už jak ty články o nás, bez nás, všichni si to dělají, jak prostě chtějí a všichni
prostě lid chce být klamán, takže oni se prostě snažili pana Vladimíra Vrabce úplně zničit a snažili se prostě tak dlouho do něj, když o něm psali, že je to komunista, že je to estébák a tak, že ho to opravdu zničilo, zabilo. Poslední leta už se živil jenom jako dabér a pro mě to byl neskutečně vzácný herec. A vlastně média se postarala o Ivetu Bartošovou, média se hodně starají o Dominiku Gotovou, snaží se z ní udělat prostě nesvéprávného člověka, jenom proto, aby na tom vydělali a mohli jí pošpinit, což si myslím, Pisálkové, naši milí, vzdělaní, že by z vás Karel Gott určitě neměl radost, měli byste se stydět, protože to, co vlastně si taháte z konečníků, to nejsou ani články, to nedává vlastně ani smysl a to, jak ubližujete Dominice, tak já vám jenom říkám, že tam nahoře, až se s tím Karlem sejdete, tak vám dá všem přes držku. Protože Dominika je má oblíbená přítelkyně, kamarádka, která vlastně hodně pamatuje tím, že byla i milenkou mého manžela, když mě bylo ještě 13. Tak mi hodně vyprávila, hodně mi povídala a myslím si, že kdyby Dominika vlastně měla na to ty koule opravdu napsat knihu nebo opravdu říct si popravdě spousty věcí, které vy vidíte úplně jinak. Vy prostě vidíte manželku Karla Gotta jako hvězdu, která tady nemá obdoby. Ale kdybyste slyšeli tu druhou stranu, tak byste se asi divili. Tak jsem říkala Domče, že až budeme opravdu nad hrobem, tak tu knihu asi napíšeme, protože vy, vážení Pisálkové, si taháte informace opravdu, píšete prostě blbosti, věci, které nedávají absolutně smysl, protože vaříte z vody, nemáte ty informace jenom proto, abyste náhodou nemuseli někomu udělat reklamu za to, že by vám řekl pravdu. Ale vy pravdu nechcete slyšet, jako ji nechce slyšet náš národ a kupuje potraviny s žabičkou a volí pořád ty stejný, no tak se nemůžeme divit, že jsme tam, kde jsme. Přátelé, já vám strašně děkuji za pozornost, protože i když vás je tady 24 a i když samozřejmě všichni víme, že mám tu sledovanost opravdu strašně malou, myslím si, že ani nemá cenu, že to ani za to nestojí vůbec říkat nebo se o mě někde zmiňovat, protože ta sledovanost je opravdu tristní. Bohužel to YouTube, co jsem měla předtím, tak to už mělo sledovanost trošku větší, měla jsem tam i více materiálu, to znamená, že jsem tam měla více ukázek, které jsem mohla doložit. A jelikož jsme si řekli s Angie, že si dneska uděláme hezkou sobotu, my dvě, ona už tady na mě kouká, protože jí z toho asi taky není dobře, tím, že to se mnou prožívá a tím, že Honzíček si jí často stěžoval na to, jaký je život nespravedlivý, ale život prostě takovej je, přátelé, my to takhle musíme brát. A my musíme myslet na lidi, jako je Anička Slováčková, protože zdraví je úplně nejdůležitější. Tohle to všechno sviňárny vždycky patřily k životu a do života, vždycky. A já si myslím, že lidi byli vždycky zlí a hodní, žádný, že v jádru jsme každý hodný. Prostě jsou lidi takový a makový, jak už jsem říkala. A jak tady píše Paraple, kam vítr, tam pláš, takže já možná, kdybych zvolila troška jinou cestu, kdybych tak nebyla zamilovaná do svého manžela, tak ty nabídky tam opravdu byly veliké. Od zvučných men, to jsou vlastně lidi, kteří mi dávali nabídky, že si můžu zahrát hlavní roli, když tam fakt stačilo se jenom postavit a říct ano. Můj manžel jim potom napsal každému po druhém, protože jsem jim mu ty SMSky dávala číst, takže každému po druhém napsal, že je ubohej, že je trapnej, že si tohleto nemyslel o svém spolužákovi, že je až takhle ubohej, že takovýchto nabídek mám hodně a že kdybych chtěla, tak už jsem dávno někde jinde, ale já jsem si vždycky říkala, nemusím, já to umím, tak to budu dělat, jako když lékař umí zubař vytrhnout zub a zašít díru, tak to dělá.
nebo každý máme dělat to, co umíme. A až na páni politiky naši, ti vlastně neumí nic, ty umí jenom říkat, co se musí, dávat velký sankce a nic, přátelé. Nesmíme se z toho posrat, jak já říkám, hlavně se z toho nepodělat. Můj manžel by určitě z toho neměl radost. Vím, že lidé jsou na tom daleko hůř, než my ukřivděni. A když jste například viděla v Africe, jaké tam mají přístup vůbec a jak tam žijí, o tom jsem už vlastně hovořila, tak pak úplně přehodnotíte ten život. Takže tady je důležitý, aby jsme byli zdraví. Je důležitý, abyste mě sledovali tady. Na Slavíka se vybodněte. Vybodněte, protože tam zbytečně utratíte. Tohle máte zadarmo, ale já z vás vlastně mám nějakou kačku, že na mě čučíte, že vlastně vydržíte tyhle ty moje propovídky. A hlavně budu ráda, když navštívíte oba dva channely. To znamená Olivie Žižková umělec. To je pro mě také důležité, protože tam s Inží budeme dávat pořád do Aleluja svoji tvorbu. A budu ráda, když mi dáte odběr na recenze na všechno, protože to se může týkat i vás. A i vy budete potřebovat lékaře, který vás ošetří ne za 3 měsíce nebo až po smrti. Ale budete třeba potřebovat lékaře, který vás ošetří druhý den. A takovéto nemocnice, instituce tady pořád jsou. Musíte jenom hledat a koukat právě na ty recenze, kde já, Olivie Žižková, vám přesně řeknu a nasměruju tam, kam máte jít a doporučím vám, co je dobře a co je špatně. Já bych se s vámi už pomalinko měla rozloučit, akorát, že teďka tady vlastně za mnou zní písnička od našeho Slavíka Karla Gotta a to právě naspívala ta moje oblíbená neznámá holka, kterou znám jenom já a poslouchám jenom já. Nicméně já si myslím, že když se více pro šťouráte na mém kanálu, tak tam třeba najdete i něco, o čem nevíte, že je, že existuje, protože každý, aha, to je ta Žižková, to je ta Evropa, jo, Žižková, to je ta Kretinářova Nahotínka. Ano, přátelé, takhle to vyznělo, ale vůbec to tak není. Nahotínka jsem, to budete moc vidět už brzo v mém novém kalendáři, ale jak to bylo s Jirkou Kretinářem, s NG opravdu připravujeme, protože chci, aby to mělo opravdu úroveň a chci to udělat jako video, ne jako živák, ale chci to udělat opravdu jako video, kde budete možnost potom si udělat samozřejmě svůj obrázek a budete mít možnost pod to napsat komentáře, kde já vám samozřejmě odepíšu. Ale já na to potřebuju opravdu prostor, protože s Jirkou jsme spolupracovali vlastně od roku 2010 do roku 2013 intenzivně. My jsme byli vlastně ty 3 roky opravdu, jak on říkal, někde rodina. To znamená, téměř ve dne v noci měli jsme strašně moc projektů, vystoupení, divadla, klokánků, domovů důchodců, rodinný sešlosti. Jezdili jsme do Jablonce s manželem. Opravdu Jirka chodil k nám, tady jsme vařili VIP vaření, omlouvám se. Takže to není jenom jako, že Jirka Kretinář, tohle tam na to mě udělal. Já bych opravdu chtěla vědět od A až do Z, abyste vědět, říci, abyste viděli a slyšeli, že to začalo tím, že Jirka Kretinář mě byl za kmotra v kostele, když mě Patr Šitevanc 2 dny po Štědrým dnu křtil tady u nás v kostele. Jak to všechno začalo, jak mě Jirka pomohl k té víře, ať byl jaký byl, tak já jsem chtěla být pokřtěná a nikdo mě nechtěl pokřtít v této republice. Asi proto, jaká jsem. Vysálkové mají nakonec pravdu. Nechtěli, protože já jsem prostě takový bahno, že se nehodím ani do kostela. Takže ten Jirka mě strašně pomohl a mě hrozně štve, že to skončilo, jak to skončilo. A i když jsem měla pár prostorů někde něco říci o tom, jak to bylo, nebo když se to Jirkovi stalo, tak bych chtěla říci jeho dobré stránky, chtěla bych říci, jak jsme se seznámili, jak došlo k tomu, že jsme spolu fotili kalendář, čí to byl nápad, co zatím stálo, kdo zatím stál. A na to si opravdu počkejte, protože já tomu chci věnovat vlastně opravdu ne celý večer, ale aby to pro vás bylo k shlédnutí celý večer, abyste opravdu hodinku, 2, já si myslím, že
ty dvě hodinky, že to opravdu, opravdu pohltí toto téma. Protože tam hrála roli i jeho dcera, hrála tam roli spousta lidí, včetně ano, Jirky Pomeje, anebo vlastně zpěváka s Šátkem, já se omlouvám, Stín, Katedrál, Bohuš Matuš, děkuju. Tam prostě bylo hrozně moc lidí v tom a já bych vám o tom ráda v klidu popovídala, ale tak, že NG to natočí a dám vám to jako vlog, ne, jako video. Může to být taky vlog, a jenom předtočený. Bude to předtočený vlog, ono se tomu říká ještě nějak podcast. Ale to je jenom audio. Ano, podcast je audio, takže prosím vás, dejte mi čas, myslím na to, mezi tím dělám vysílka, ale k tomu do potřebu, NG potřebuji úplně ke všemu, ale k tomuhle ji budu potřebovat, protože NG dá vlastně do prostřihu fotografie, dá do prostřihu ukázky, aby opravdu jste si udělali svůj obrázek a možná přestanete číst ten bulvár, možná přestanete opravdu věřit těm zlým jazykům, kterým vůbec nejde o lidi, o to, jestli ti ublíží nebo ne, jde jim prostě o ně a jde jim prostě o to, aby oni na tom vydělali peníze, takže dejte mi čas. Určitě, já si myslím, že dokonce Vánoc to bude. 100%, ale já to chci opravdu udělat, aby to bylo objektivní, aby tam nebyly žádný překrucovačky, aby to opravdu bylo tak, jak to bylo. Protože těch svědků ještě existuje hodně a já nepotřebuju, aby mě někdo vlastně obhajoval. Já to řeknu všechno sama za sebe, ale vy ty informace znáte opravdu zkresleně, znáte to úplně prostě přeházeně. Vyšla jsem z toho opravdu špatně a já bych to neřešila. I když mi píšete, tak vám vždycky nějakým způsobem odepíšu, ale tady jde o to, že moji blízcí přátelé, na kterých mi záleží, mají problémy právě proto, že čtou tyto lži a tyto bláboly. Já se ještě podívám, než se s vámi rozloučím. Tady mě píše Verča Nevrátilová. Na Aničce jsem byla u nás, vy to myšlíte, až jsem jí psala. Zali to myšl tatínka, s tatínkem jsem osobně mluvila v Lucerně na rozloučení. Ano, Verčo, ano, na rozloučení Honzíčka, viď, mýho. Já to vím, já to všechno vím. Já i Felixovi strašně, strašně moc držím palce jako otci Dádě. Opravdu to byli naši přátelé a když umřel Vladimír Žižka, vlastně můj tchán, tak oba dva byli na pohřbu, i Dáda, i Felix. A Felixovi budu do smrti vděčná, že mi natočil úžasný solo k písničce, které jsem vlastně věnovala svému manželovi, když tak taky NG poprosím o odkaz, kdo neslyšel, ale hlavně Anička. Písnička s Honzíčkovi, s Felixem, jak se to jmenuje? Vzkaz tobě. Ono toho je s Bohem a to jsou takový názvy, že člověk prostě neví. Takže opravdu nejvíc teďka o tu Aničku a vůbec i o vás, kdo jste nemocní a nejste třeba mediálně známí, tak vám přeji hrozně moc štěstíčka, zdravíčka. Myslete na to, že zdraví máme jedno a že bychom si ho neměli nechat brát a šahat na něj. Takže já si myslím, že toto je pro dnešek úplně všechno. Děkuji vám za pozornost. Děkuji vám, že mě sledujete. Děkuji vám za odběry. Děkuji vám, že mě podporujete. A jak říkám, kalendář už je vlastně ve výrobě. A jakmile ho už budeme mít, tak samozřejmě hned udělám vysílko a dáme reklamu, kde si ho budete moci objednat. Já si myslím, přátelé, že je to pro dnešek všechno. Pro tuto chvíli taky všechno. Ano, tady se musím pochlubit, to je NG práce, písnička Mazlíci, tam jsem vlastně za zvířátka, jsem sama zvíře, ale tento klip je vlastně pro děti a tam se musím pochlubit, protože veškerý líčení a image má na starost NG a její mamka Simča, která vlastně, jak můžete vidět, udělala ze mě pejska, kočičku, ale ještě si počkejte na šneka a na pavouka. To vám opravdu stojí za to. Pavouk byl nejnáročnější, ano, to jsem já. A je to takový prostě praštěný klip, ale vím, že třeba moje mamka v Ráchodě, jak hlídá vietnamské děti, tak vždycky, když přijdou, tak si pustí Mazlíky, protože já jsem takovej
já jsem taková trhlina, dětská, praštěná a miluju prostě, když jsem prdlá. A tento klip je opravdu prdlej, jmenuje se, písnička se jmenuje Mazlíci, melodii jsem složila já, text složila Angie, podívejte, jak je krásně nalíčila. Byl to náročný klip, byli jsme na něj dlouho a teď si počkejte ještě na Šneka. Já milovnice Šneků, podívejte se tu ulitu, jakou mám, chudák Simona, opravdu se snažili holky a já jsem za to vděčná, protože bych vlastně bez nich taková ta videa neměla a je jich tam mnohem víc, takže to už nechám na vás, prohlídněte si, co chcete, teď je takové počasí, ano, přesně tak, Verčo. Mějte krásný zbytek víkendu, já se s vámi loučím a to je pro dnešek všechno, takže zase na viděnou, čau.